Takže přátelé milí, já zahajuju odpoledne, chce se mi říct sobotní, protože po 27krát byla začátek druhého dne v sobotu a bylo to sobotní odpoledne, ale je to dnes páteční odpoledne 28. října. Najeli jste se, strava skromná, prostá, nezatíží. Já to tak vnímám a jsem za to rád. Vidím, že jako obvykle je chuchvalec kolem knih Tomáše Lukavce, a to je dobře. A já za malý okamžik pozvu Marii Tršarovou. Má tady svůj romantický kufřík, naplněný CDčkama a dalšíma dobrotama. No a já to vlastně nebudu protahovat, Maruško, a vítej. Pojďme na chvíli ještě. Já ti posadím s dovolením tam. Dobré odpoledne. Maruško, my jsme se potkali poprvé ve Valmezu. 2 měsíce? Tak odhad 3. Začátek léta. A já jsem tam uviděl takovou nesmírně milou divoženku s kapelou, s manželem, s dalším hráčem. A dokonce jsem poprvé ve své historii natáčení vlezl na pódium. A co jsem udělal? Strčil jsem mobil před obličej. A zeptal se, jak se jí zpívá uprostřed písně. Ona zrovna mě bylo solo hudební, Maruška nehla brvou, odpověděla, že dobrý. Já jsem si zeptal, co to je láska, nebo něco takového dokonce. Děkuji, že vedle tebe sužem můžu být jen být. Síla může jen rozčený, když se projeví. Já může jemnost ženy, když se promání, tak právě se vás dobrý večer. Dobrý večer, vážení. My vás tady zdravíme na pódiu. Pojďte se podívat, jak to vypadá z naší strany. Tak se nechoďte dívat, jak to vypadá z naší strany. Proč je důležitá radost? Přeje si nás stvořitele radostné? Samozřejmě, protože je radost koření. Radost je koření. Života. Ano, jsem všeho. Děkuju, sestřičko, krásně zpíváš. Děkuju moc. Děkuju. Děkuju. No, a pak jsme byli dáni dohromady znovu, když jsme se viděli i s Tomášem Lukavcem v Prostějově. Děkuju. Přerově. A tam už jsme se vlastně domluvili napevno. A pak jsme ještě byli se Šárkou v Albínově poetické kavárně, kde si měla kompletní program. A já jsem ti, milá Marie, moc vděčnej. Zdravím tady manžela, nevím, jestli je teď v sále. Máš tady family. Jo. Ahoj, děkujeme. A ty jsi v tom Prostějově. Přerově. Tam, jak se vytvoří ta chytrá synapse, tak je vymalováno. Ty jsi na tom našem posledním místě setkání vyprávila trošku i ten svůj životní příběh, byla to docela síla. Tak díky, že jsi přijela. My jsme se domluvili, že teď se s náma podělíš trošku o svoji muziku, o zpívání. A na jaře byste případně přijeli udělat třeba ten jako uvozovky hlavní večerní koncert. Ono je opravdu na co se koukat, když jste v plné taky formaci. No a tak já ti položím jednoduchou otázku, jak se cítíš a s čím jsi přijela? Děkuju, Igore, dobrý odpoledne všem. Já se cítím moc hezky, trošku mě bolí levá lopatka. Levá, ten máš to, tak. Křídlo, ano, tak. Ale jsem po výborném, po obědě jsem se najedla, to bylo hezký. Teď, ne, co, jo, dobrý. A přijela jsem sem s kufříkem a s dobrou náladou, tak na půl, jo. Protože, a to je takový zajímavý, že někdy jako vystupujeme, že jsme strašně veselí a všechno je v pohodě.
protože něco neseme na těch pódiích, aby to fungovalo a působilo dobře, ale vlastně my jsme se o tom bavili s Tomášem právě tady za objektem, že se byli tam vysunit. Že pořád jsme to jenom my lidi, kteří mají ty svoje pocity a nálady, a takže jsem si tak jako pospávala v tom autě, když jsme se měli, protože Pavel, můj manžel, mě přivez autem, takže jsem nemusela nic. Jak to ty hvězdy mají, že jo? No. Ale někdy se mi stane, že přijedu prostě vlastně třeba smutná, víš, nebo taková jako spruzená. No. A to je ten okamžik, kdy se to má prohodit, že nepřijíždíš rozveselit ty nás, ale naopak my jsme připraveni rozveselit tebe. Tak začni. Ty můj Bože, dobrý Bože. Já jsem strašně veselá. Já vidím, že to dlouho nevydržíš. To nějak nemůžu zareagovat teď, Igore. No, já mám další velmi takovou moudrou otázku. A ta tě dostane, jo? Raz, dva, tři. O čem je tvoje hudba? Ta mě fakt dostala. Hele, moje hudba je o životě. Tam prostě moje takový logo nebo krédo je, co zpívám, žiju. A tak to je, protože ty písně jsou primárně mojí medicínou. Takže když přijde něco, nějaký můj většinou propad, nebo nějaký problém, nebo něco, co si potřebuji vyřešit, tak z ničeho nic přijde nějaká píseň. Z toho já si nějakou dobu žiju a jsem. A pak ji prostě pustím dál. A většinou proto se to těm lidem, nebo se to lidem, ne těm lidem, ale lidem líbí a mají rádi. Většinou teda spíš ženy, tímto se mužům omlouvám, ale minimálně jeden skalní fanoušek muž tu dneska je, takže i muži si v tom umí najít to, co je oslovuje. Takže moje písně jsou o životě, mým životě. Akorát tím, že jsem prostě úplně obyčejný člověk, tak se dotýkají i ostatních lidí. Tak já tě poprosím třeba o dvě písničky a pak tě zase položím další otázku. Tak moc děkuju. Děkujeme. Všem je otázka, s čím na vás takhle po obědě. Zahraju vám píseň, nevím, jestli mě dobře slyšíte, ale zahraju vám píseň, která přišla ke mně potom, když jsem byla v rozhovorech ze Země, a povídali jsme si tam s Markem Dobroběžníkem o tom, jaký to je, když člověk vydá CDčko a teď ty lidi na to začnou reagovat. A pro mě to vlastně v tu chvíli bylo dost těžký ještě to celý přijmout. A když jsem se podívala za to, tak vlastně to, co bylo těžký přijmout, byl ten fakt, že mám nějaký dar a že když ten dar přijmu, s tím bude pak líp jak mě, tak ale i vám. Cítím svou sílu, poznávám svůj vnitřní dar, se kterým přicházím a s pokorou ho přijímám. Otevírám brány, posílám dál ten dar a vše, co k tomu náleží, s pokorou přijímám. Věřím v sebe. Věřím v sebe. Stojím před vámi sama, vyslečená jsem nahá a roztřeseným hlasem vyprávím, kdo jsem. O mé cestě životem, co žiju, zpívám, co zpívám, žiju. Taková jsem.
na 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 na. Věřím v sebe. Cítím svou sílu. Poznávám svůj vnitřní dar, se kterým přicházím a s pokorou ho přijímám. Otevírám brány, posílám dál ten dál a vše, co k tomu náleží, s pokorou přijímám. Stojím před vámi sama, vyslečená jsem nahá a roztřeseným hlasem vyprávím, kdo jsem. Co žiju, zpívám, co zpívám, žiju, taková jsem. Na, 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 na. Věřím v sebe. Věřím v sebe. Přátelé, tady na Košárně, já to zkusím jako vždycky, když hrajeme na koncertech a doprovází mě kapela, tak oni tady k tomu mají takový krásný hraní, který teď si můžete zkusit představit. A já přitom pozývám posluchače a ráda bych teď pozvala i vás k tomu, abyste takhle po obědě hezky prohýbali svoje hlasivky a zaspívali si se mnou tohle první sloku téhle první písně a poslali tak do života ty vaše dary, které v sobě máte, kterýma jste přišli sem na ten svět a mnohdy třeba ani netušíte, že to třeba může být dar, že jo? Tak někdo má dar odejít, když má moderovat, jo? Ale pak má taky dar ten, kdo odchází, když má moderovat, se vrátit, takže je to dobrý, jo? Pak jsou tady lidé, kteří mají dary, že třeba, já nevím, cvičí aerobik, jo? A tak, ale některé ty dary jsou vidět ven, ale pak je tady spoustu lidí, kteří mají dary, které nejsou vidět ven. A přitom to dary jsou. A tak já bych vás chtěla pozvat, abyste si zkusili se mnou zaspívat tu první sloku téhle první písně a pozvat ty dary, ať už jsou viditelný, slyšitelný, hmatatelný, anebo abstraktní. Třeba jako někdo nádherně uklízí, jo. To je dar, přátelé. Můj manžel nádherně uklízí. Já miluju tenhle jeho dar. Protože jestli já mám nějaký dar, tak to rozhodně není dar uklidu. A je krásný prostě vědět, že máte vedle sebe někoho s takovým darem. Takže i tohle jsou dary. Prosím, vám by se to taky líbilo. Já jsem si skoro i říkala, jestli bych ho, ale to já nemůžu za něj jako jo, ale třeba nepůjčovala. Ale za větší poplatek. To zase jako pozor. S těma darama se musí jako nakládat tak, že se jich člověk musí jako vážit. Nebo musí, měl by. Ale dobře, teď už nebudu mluvit a pozvu vás a zkuste si to se mnou. Cítím svou sílu, poznávám svůj vnitřní dar, se kterým přicházím a s pokorou ho přijímám. Cítím svou sílu, poznávám svůj vnitřní dar, se kterým přicházím a s pokorou ho přijímám. Já si vás pak vyzkouším. Cítím svou sílu, tak trénujte. Poznávám svůj vnitřní dar, se kterým přicházím a s pokorou ho přijímám. A teď vy. Cítím svou sílu, poznávám svůj vnitřní dar, se kterým přicházím a s pokorou ho přijímám. Nebo
nebo si zkuste jenom to obyčejný pouhý věřím v sebe. Věřím v sebe. Věřím v sebe. Věřím v sebe. Pozdívali. Všimla jsem si, že ta pravá zadní půlka teda, ale... Spíš zívala. Spíš zívala, ale dobře, já tomu rozumím. Ještě jedna. Jo, no, určitě. Zahraju vám titulní píseň našeho prvního CDčka, díky kterému to vlastně, nebo díky které to vlastně všechno tak se spustilo. Tvoje problémy, starosti a strachy, životní nejistoty a pády dolů, co bolí tíhu všedních dní a křivdy celoživotní. Vodě dej. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Vodě to dej. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Vodě to dej. Všechno vem a dojdi na břeh, řeky, co máš blízko, a s pokorou jí o pomoc požádej, pak do ní vstup a vše jí dej. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Vodě to dej. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Vodě to dej. Ti probuzení a pohlazení a sílu k životu, jak zrcadle v ní najdeš odpovědi na otázky, je totiž moudrá, má spoustu darů a zná příběhy, tak jí ty ten svůj z díky odevzdej. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Vodě to jde. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Vodě to jde. Co v tvém případě znamenalo pustit to po vodě?
co si pouštěla po vodě, prosím. Jestli by se ti chtělo trošku ten příběh pootevřít. No tak na to si sednu. Je to tak, tahle píseň vlastně, nevěděla jsem kde a kdy vznikla a pak mi došlo, že už jsem si to uvědomila a bylo to vlastně na medicíně, když jsem byla, jako jsem nestudovala lékařství, jako na přírodní medicíně, když jsem byla na medicínce a jeden den jsme byli u potoka a já jsem se stala tou vodou, tím potokem, ale to mi došlo až zpětně, až když jsem vlastně se tam po nějakých 3 letech vrátila. A když jsem byla tou vodou, tak jsem zjistila, že všechno, kam odcházíš, já ti něco tady říkám. Jdu zhasnout tuto linii světel, aby si byla v krásnějším světle. Dobře, tak to můžeš. Ale rychle to vymyslel, co? Kam jde? Treje. Jsem v krásnějším světle. Jo, určitě. Určitě. Nebo ne? Když se zasla i ta druhá, tak je to ještě lepší. To nebudu vidět, ale už. Jako o to vám jde, jo? Ne. O to ti jde, aby sestřička nebyla vidět. Tato paní to byla v tom zelenému s těma krásnýma korálema. Ne, je to lepší. Ne, to je krásný. Já jsem to musel. Já taky, já vám úplně rozumím. Že... Já mám ráda slovo. Ano, jak to bliká. No, když se z toho pak hlava točí. Takže to nešlo to vidět, nevidět jako vás. Já jsem to nechci udělat hlavní téma. Ale hlavně nikdy je lepší se bavit o zářivkách, Igore. Jako, že jo. Já vás chci hlavně slyšet. Jo. Takže už nemám mluvit. Ne, právě, že já vás jo, takhle. To takže tahle píseň vlastně je o tom, která jsem odevzdala nějaký svoje... Hele, já nevím, já jsem na Gošárně poprvé, může se tady mluvit zprostě. Úplně. Sračky. Ty jsi mi to nedovolil, ale lidi tady mi to dovolili. Paní mi to tady... Paní v růžovým. Tady máme... Na poslední Gošárně došlo k průvalu. Aha. Měli jsme komické stand-up vystoupení Jirky Charváta. A já bych to, jestli ho trošku znáš, tak... A kdo nezná, podívejte se. Takže odpověď je ano, může se... Jaký potřebuje mikrofon? Jo, to a abys nechválila jenom manžela. A můžeš tady fakt říkat cokoliv. Dokonce se zdá, že i v následujícím vystoupení zazní některá překvapivá slova z jemných úst. Já mě teďko nechci zmínit toho manžela, já bych ho jenom chtěla poprosit, jestli by se sem pak nepřesunul, že by si se mnou zahrál jednu píseň, jenom jako doprovod na kytaru Ezotariánku jsem se chtěla zeptat, prosím. Tak nic. Takže k té vodě. Ještě pořád je toto téma. Jsem tam pustila prostě ty sračky, ty strachy, které byly velký. No spíš ty sračky, přesně. No. Že jsem měla velký hluboký úzkosti a panický ataky ohledně nějakého jako umírání, že jsem za svůj život měla přibližně asi 15 druhů rakovin, ale nikdy jsem žádnou neměla, to je jenom informace, já jsem zdravý člověk, akorát hold ta hlava tam něco takhle jako vygenerovala, takový, říká se tomu bullshit generátor, tak se mi to tam dělo a nežilo se mi s tím hezky. A neříkám, že teď je to jako už pryč, jenom s tím umím líp pracovat. A tohle byla jedna z těch prvních medicín, kdy jsem vlastně třeba půl hodiny ležela v té vodě a představovala jsem si, jak jsem ta voda a jak to odplouvá všechno pryč. Tak to je v téhle písni primárně, se ptal. No, ještě něco chceš k tomu vědět. Ono jako každý si to pod tím může představit něco jiného, každý i pod tím, pod tou praxí toho pouštění po vodě může jako vidět někoho, něco jiného. Někdo se prostě fakt ponoří do ledové vody, což taky dělám, teda do studený ledovou, moc ne, ale teď má 10 stupňů a to je super. Můj manžel, který nechce přijít sem na to pódium, tam vydrží o minutu a půl díl,
Takže možná tu minutu a půl teď můžu zkoušet ho přemlouvat a to je ten čas, ten rozdíl mezi náma. Ne, dobře. A někdo zase, nebo já vnímám pouštění po vodě i to, když pláču. Když skrze slzy vlastně odchází to, co už tam není potřeba. Pláč miluju, očistný pláč nejvíc. Dokonce mám nějakou píseň, která se jmenuje Neboj se plakat, ale jsem jí složila, pak jsem jí zapomněla, takže tu si třeba teď nezahrajem tady. Ale vlastně i to, co lidem jakoby předávám nebo učím, je, aby plakali, když to na ně jde, protože někdo teď mi třeba volá paní, že potřebuje něco zkonzultovat a začne plakat do toho telefonu. Říká, já se strašně omlouvám, že pláču, to je hrozný. Říkám, ježiš, to je krásný, plačte, hlavně plačte, když to jenom trošku jde. Takže i tohle to nese ta píseň, jako pouštět po vodě různýma způsobama. Jo. Akorát teda jednou jsem se trošku lekla, aby se někdo nechtěl jako utopit. Aby to tak jako nevzal. Jo. Protože i tohle to tam vlastně mi tam vytanulo jednou. Jsem si říkala, ty brďo, to taky nějak někdo takhle může vzít. Já bych jenom dodal, že je vidět, že zatím někteří ještě berou každé tvé slovo vážně, tak bych vám chtěl napovědět, že opravdu Maruška se vyznačuje velice specifickým černým humorem. Jo? Takže nebojte se připustit i tuto variantu. Mě by jenom zajímalo, když jsem teď udělala nějaký vtip. No, já bych to otočil, když ho neudělala. My se tady s Milanem jako řežeme tady u stolu, jako tvým nádherným černým sebeschazujícím dvojsmyslům. Aha, teď jsem ti to nezjednodušil. Ne, protože o žádném nevím. No, teď jsem byla jako vážná. Tak já bych začal tou vážkou, jako měla jsem 15 rakovin. Jo, takhle, no to jako jo. Už tohle není špatný. A pak jako hláška, ne, já mám jiný. A pak, měl jsem ještě to krásný přece, pusto po vodě, ale zase bála jsem si, aby to nevzal někdo moc vážně a neutopil se. No. Tak to je jako hodně jemný. Jo, takhle. No tak to, tak jo. Vidíš, tak já už jsem tak strašně vtipná, že už to ani sama neuvědomuji. No. Podívej se, jak už se teď víc směju, když se mě upozorní. Tak díky, že jsi mi vysvětlil, že to, co říkám, je vlastně celý vtip. Ach jo. Já si vždycky vzpomenu na to, na výrok neznámého filozofa, že Češi jsou smějící se bestie. Můžeš ještě jednu otázku, než zahraješ? Tenhle víkend je o partnerství. Byla doba, kdy partnerství podrželo tebe, kdy se hrálo velkou úlohu a já vím, že jsi v Prostějově o tom mluvila. To není možný tohleto. A já jsem si dal teď záležet. A určitě, no to je jedno. Co si předovná? To je neuvěřitelný. Já ti to řeknu takhle, já jsem byla od dubna do konce září nemocná. Ano. A jezdívala jsem v době vycházek do Prostějova a do Přerova za rodičima. A proto se pletu. Proto se pleteš. Protože já to mám taky ještě zabržděný. Takže... Ale důležité je vždycky najít viníka. Já myslím, že to je... Já jsem se hned obětovala. My jsme tam totiž měli... Kde? V Přerově, děkuju. My jsme měli v Přerově téma vytýčené Radimem Kuchařem, agentura tak jinak a jeho matcelkou. A sice závislosti a ze závislosti do svobody. No a bylo to velmi zajímavé. Oni to teda možná teď dokonce o víkendu zveřejní, ten záznam. Ale každý jsme se tam vyznával z mnoha různých těžších období a mně se tam nelíbilo. Mě moc zaujalo, jak já to můžu říct, ty jsi o tom mluvila, jak tě vlastně v nějaký těžší chvíli podržela rodina a děti. Nechám na tobě, kolik by si o tom chtěla říct nebo ne, protože tenhle víkend má být o posile, o naději a to nejen pro lidi tady v sále, ale i pro ty, kteří se pak budou dívat. A mnohdy mají pocit, že jsou ve sračkách, že ani na žádnou gošádu nejedou a někde si to pustějí možná večer, v noci a najednou můžou dostat trošičku posilu. Děkuju. No jasně, tak já jsem právě měla pocit, že po každém porodu, že mně přijde, že porod je takový velký transformační jako proces ženy, kdy se otevře to pánevní
to, ty kostě, že jo, a tam se to tam nějak jako pošolichá a začínají vylízat ty bubáci, ty srajdy. A proto má spoustu žen poporodní deprese a podobně. A já je taky měla, spojený ještě s těma úzkostma. A mně po každém porodu přišlo, že moje rodina je úplně jako outěžek, jo? Že to je prostě něco, co mi vlastně, oni můžou za to, že já nejsem šťastná, ta moje rodina může za to, že já sama nejsem šťastná. Takže jsem začala utíkat od té rodiny a na základě, nebo, a brala jsem do toho po každý ještě antidepresiva, jo, na ty úzkosti právě. A bylo to takový zajímavý, protože jsem na ty antidepresiva trošku, jako, vlastně chlastala dost. A já jsem jako hledala to štěstí v tom být tím středem té pozornosti, když se člověk jako trošku přinakalí, že jo, tak je takový jako smutnej, že jo, no, vtipnej, že jo, pak mu dojde, že je vtipnej, i když je nepřikalený, ale to nevadí. A hledala jsem to štěstí všude jinde. A jednou jsem se probudila po nějaký takovýhle akcičce, kde si pamatuju, že jsem tam jela, byla jsem nachlazená, měla jsem teplotu. A přijela jsem tam a na základě té teploty jsem si říkala, tak abych tu teplotku ze sebe dostala, tak jsem si dala jako panáčka slivovice a ještě pro jistotu jednoho. A pak už nic nevím. A probudila jsem se ve svém voze, který zůstal jako zaparkovaný, a byla jsem pozvracena. Sama sebou teda. Naštěstí. I když nevím, jestli naštěstí. Možná to rozhodně nevím. Tím jsem si docela jistá. Ale teď jsem tak seděla v tom autě s tou brutální kocovinou v těch svých zvratkách a říkala jsem si, tak Máňo, tohle je to štěstí, jo? To je to, co hledáš, to je ono. Tohle je takhle, také to má jako vypadat. A tam mi to poprvé docvaklo a když jsi se zeptala na tu rodinu, tak když jsem se pak vrátila domů, tak ten můj muž, který se mnou teď nechce jít zahrát tu ezotariánku, tak tam prostě byl a počkal. A dal mi ten prostor a vydržel to. I když to nebylo příjemný pro nikoho z nás, rozhodně určitě ne pro něj, nebo pro tu rodinu, pro ty děti, že jsem nefungovala v té době jako dobrá žena ani dobrá matka. A já jsem mu za to moc vděčná. On taky má svýho zase, aby jako to nebylo, že on to jako všechno vydržel, jak je úžasný. Tak samozřejmě je, jo, ale i já jsem úžasná. To jsem vám jenom chtěla jako podotknout, že ono to v tom partnerství tak je vždycky jako win-win, když spolu lidi mluví. Takže my jsme dlouho mluvili, dlouhý dny a hodiny jsme mluvili a jsme si toho vymluvili. I jsme u toho pili to vínko nebo to pivo, jo? Ale už jsme se nevožírali, už jsme nešli do toho se skalit, tak aby jsme jako zapomněli na to, kdo jsme, kým jsme. Nejde, viď, Igore? Zkusil jsi to a nejde. Je rozdíl, když přemlouvá žena a je rozdíl, když přemlouvá muž. Na furt sedí. On tě má doprovázet i při mluvě? Ne. No. No, takže je to tak, že nejsem si jistá, jestli se to dá paušalizovat, jo. Myslím, že všude jsou lidi v těch partnerstvích, kteří jsou různí. My jsme prostě to zvládli, ustál, Pavel to ustál, taky tam byl, když jsem měla zrovna krvácení do mozku, tak tam byl, já jsem žádný neměla, prosím vás, ale byla jsem úplně v panické atace a byla pro mě prostě špatně a nebyla jsem schopná nic. A on tam byl a jenom čekal. Jenom mě objímal, hladil, držel. Pak mi zavolal pohotovost, tam mu řekl, nemáte doma něco na uklidnění? Mám, tak jí to dejte. Tak mi to dal. Krvácení do mozku ustalo. Taky zázračný pilulky. Jo. Myslím, že se jmenuju Neurol. Takže na krvácení do mozku, jo? Jsou neuroly, prosím vás. Jenom aby, kdyby se vám to někomu někdy stalo. A paní v zeleném si píše. Hmm.
chvíli vyluštíte křížovky. Dobře. Takže tak, a on už jde, ten hrdina. Takže my vám teď zahrajeme píseň, která je právě o partnerství, o tom, jaký to je žít s ženou, která je na cestě, která je na cestě k sobě a má pocit, že tady je kytárka. To je Pavel, můj muž. Jsem tu vůbec původně neměl vejít, tak já se účastním takhle jenom na růžku. Pavle, takhle to na gošárnách chodí. Abych byl slyšet. A... Tady je to rychlý. Takže je to píseň o tom, jaký to je, když je žena tady na světě a má pocit, že za vše může rodina a manžel. A potom se to trošku promění. Ale tato píseň je velmi meditativní, prosím vás. Já bych vás tam pak vyzvala k tomu, že se na mě koukáte, vy jste úplně vykulila oči. No vy, no, budeme meditovat prostě. Já vás čas vyzvu. A je to i píseň pro všechny muže, kteří tady jsou a mají třeba doma ženu. A mají pocit, že se s tou ženou začíná něco dít. Jo? Že začíná jako třeba skupovat kamínky všude. Jo, navštěvovat v Praze Jody Krám, kupovat různý karty, brilianty vyměnila za peří, jo, tak aby věděli, že v tom ty muži nejsou sami, že je víc takových mužů, který mají doma takovýhle ženy. Zároveň je to pro všechny ženy, tady myslím, že pro všechny z nás, které už jsou na nějaký cestě a někdy se třeba může stát, že si řekne, jestli už to není moc, není. Každá z nás jsme ezotariánka. Mám tu proces, který s váma potřebuju sdílet, tak chytněte se za ruce, bude to dobrý výlet. Není to tak dávno, co to začalo, když ležela jsem v depkách a dost mi hrabalo. Můj starej chodil na metal a kocoviny měl a vysokým vibracím vůbec nehověl. V tarotu mi vyšlo, že za vše může on tím, že se ke mně chová jak v porcelánu slon. Přišla za mnou žena peří pluších místo v nosech, chceš-li býti nalazena, musíš mít i nohy bosé. Probuď v sobě bohyni, poznej sílu svou, zaktivuj si třetí oko a ti čakry vibrujou. Prosím vás, ta meditace, jo? Pojďte. Om. Om. Od Jodyho knížky, tyčky, kameny a peří, noční stolek zdobí všechno, čemu věřím. Přestala jsem sladit kafe a jíst uzeniny, neholím si podpaží ani končetiny. Každý ráno na podložce v asánách se lámu, místo Michaela Jacksona mám na zdi Dalaj Lámu. Třetí oko očouzený, kapsy plný kamení, spoustu ženských kruhů a pořád se nic nemění. Na zemi se napojím, nejen na zemi, s fází luny spojím se cyklofázemi. Před spaním si v posteli svou jony mapuju a co mi kdo proved, si zpětně datuju. Regrese a terapie jsou můj denní chleba, na YouTube, na Facebooku hledám, co je třeba. Do vesmíru vysílám každý den přání pět, mír a lásku, harmonii, ať je šťastný svět. Nosím dlouhý sukně a mám chlupatý nohy, pro tančení v trávě našla jsem sobě vlohy. Můj muž se taky transformoval do vyššího stavu, s tím kreveme na rohlíky, neláme si hlavu. Teď už spolu rezonujem, srdce otevřená, přece jsme se napojili. Můj vnitřní muž a moje vnitřní žena.
Vy vůbec nemeditujete. Takže příště, jo? Jsem ezotariánka a dvojplamen praská. Sakra čakra třetí oko, všechno je to láska. Jsem ezotariánka a dvojplamen praská. Draci duhy jednorožci, všechno je to láska. Jsem ezotariánka a dvojplamen praská. Roztáhnu ruce, vyšlu svůj záměr. A teď jo, pojďte. Jsem ezotariánka, to malý grády a dvojplamen praská. Sakra čakra třetí oko, všechno je to láska. Jsem ezotariánka a dvojplamen praská. Draci duhy jednorožci, všechno je to láska. Jsem ezotariánka a dvojplamen praská. Roztáhnu ruce, vyšlu svůj záměr. Všichni jsme láska. No a už se nevrátí, říkali. Můžeme zkontrolovat ty nohy, jestli nekecáte? Já jsem chtěla jenom říct, že podobnost je čistě náhodná, že já ještě stále právě i sladím kafe, takže... Hele, jako něco byste tam našla. Máte někdo něco k tomu příběhu? Chcete se na něco zeptat? Ano. Ale já bych se jako ptala vážně. No. Tedy, kde si to půjde. A chci se zeptat, když měla jsi tu panickou atak, nebo takhle, jestli byla, pak to byla taková ataka, že nebyla schopna soudně myslet, nebo jak se vlastně to prožíval. Protože já si myslím, jak jsem bez problémů a všechno zvládám. Jak jsem si říkala, že vlastně já nemám žádné strachy. Tak jsem, jako tak 2 měsíce, dostala taky, že ataku, tak teď se koukáš při pobytu ve tmě. Ale já jsem souběžně s tím, prostě byla vlastně jak rozdvojená na 2 kluky. Prostě taky to rácio vědělo, ty co teď budeš dělat v pohodě, uklidni se. Ale fakt ta ataka byla tak silná, že prostě jsem to já nedávala. Ale prostě ještě jsem u toho vlastně jak kdyby reálně myslela, nebo prostě věděla, že je to ataka, že to musím zvolat, že to není pravda, ale fakt to tělo tak prostě reaguje, že jsem nebyla schopná pustat. Mě zajímá, jak to právě zněla ty, jestli vystaví takhle jsou, nebo... Mně to říkal i můj psycholog, který mu sebe jednu dobu docházá, říká, ty je taká sranda, ty to všechno víš. Ty všechno víš, že tohle je blbě, tohle to prostě nevymýšlíš ty, že se ti to neděje, ty to víš, ale nemůžeš s tím vlastně, jako ta hlava s tím neumí nic tu chvíli udělat. Jo, to se dělalo na nějakém pozadí, takže ty ataky, nebo tohle jelo v rámci těch úzkostí, jo. A ta ataka, když přišla, to byla třeba ta prasklá žilka v tom mozku, jo? Masivní krvácení do mozku, tak to jsem věděla, já jsem byla po masáži. Jo? To je takový, jak se večer po masáži vohneš a takhle ti jenom něco tady křupne, protože se uvolňují všechny ty vazy, že jo, co nevím. Takže já jsem věděla hlavou, že je to jenom uvolněný vaz nebo něco. Jo, ale něco uvnitř, co neumím identifikovat, nějaký kámoš, dobrý, zřejmě, tak mi to tam, umřeš, krvácíš do mozku, co teď uděláš, a jel, no. Takže jo, jako bylo to těžký a třeba se mi rozbušilo srdce, celá jsem se spotila, víš, a takový to. Byly momenty, kdy jsem třeba se 3, 4, 5 dní jako nemila,
nepřevlíkala, protože to nemá cenu, že jo? Když stejně umřu. No. A když už tohle to trošku polevilo, tak přišel konec světa 2012. Takže to jsme zrovna s Pavlem měli kupovat podlahu do domu. Já jsem tam seděla před tím obchodem. Byl to asi říjen. Říkám, ty Pavle, proč to budeme kupovat? A on, když jsme se domluvili, že jdeme koupit tuhle? Ne, tak ty chceš jinou? Říkám, ne, proč vůbec budeme kupovat podlahu do domu, když končí svět? Jako, jo. A žila jsem to tak silně, tak moc jsem to jako, a hlavou jsem věděla, že za prvý to neovlivním vůbec. Za druhý, že to je asi blbost. Ale prostě něco paralelně tam se mnou žilo, takže ano, děje se to tak, mně osobně takhle se to dělo. A co bylo hustý, jak se k tomu chovalo okolí, jo. Že v té době mi posílali lidi strašně takový ty vtipy, jo, jak kolovali ohledně toho konce světa a měli z toho strašnou prdel. Jakože vůbec nechápali, že já se opravdu bojím. Jo, to je takový, jak když přijde se tebou dítě a řekne ti, mami, já se bojím tmy nebo ducha, já mám v pokoji ducha. A ty mu, jako bys mu poslala fotku prostě ještě jako, nevím, lovci duchů prostě, jo, nebo nějakou, tak nějaký monstr, ne, ale podívej. Haha, to je vtipný, jo, tak to je jenom takový by the way, že kdyby náhodou třeba někdy za máma někdo přišel s nějakým strachem, tak není asi úplně dobrý to zesměšňovat, ten strach. Nechci říct, že by to tady takhle teď jako někdo třeba dělal. Ale můžete tohle předat dál, protože jestli mi něco nedělalo dobře, tak bylo to, že ty lidi tomu nerozuměli. Že nebylo komu to říct. Že jediný, kdo to jako chápal, byla moje kamarádka, která měla taky psychický problémy, zase jiný. No, takže my jsme jakoby věděli, co znamená mít úzkost, mít depresi a mohli jsme se navzájem podržet, protože každá jsme to měli úplně z jiného ranku. Ale ty ostatní lidi, můžu říct vlastně kromě Pavla, který tomu sice nerozuměl, ale tam byl jenom. Tady tam byl, tak ten... Tak ostatní lidi to spíš jako zesměšňovali, no. A to je jako ostrý. Ty jsi mi říkala, Maruško, že snad dokonce i děti v té době, kolem 10 věku, ti říkali, maminko, jako počkáme na tebe, nebo my to vydržíme, nebo už jsem si to trošku... Už jsi to trošku. Jo. Ale bylo by to hezký. Ale manžel ti řekl, já tě mám rád a počkám a vydržím. Ano, ten to řek. Tak to řekni. Manžel mi řekl. Mě to dojalo tohle. Kdyby to řekl. To mě radši vyplo. Mě kdyby to řekl manžel, tak by mě to dojalo. Já si představuji, aby vypadal tvůj manžel. Byla by to vysoká, krásná blondýnka nebo brzo. Nebo jakýkoliv jiný model. Tak tady je to v pořádku. Ale nechtěl jsem odvést pozornost, protože jsou to fakt velké věci tohle. No, A ne každý tohle štěstí měl v takové situaci. No, to tak je. Prostě byl tam. Ono, hele, taky je to tak. Aby to... Vždycky je dobrý uvíct ty věci na úplně pravou míru, jo. Teď to můžu říct, že to Pavel není. Ale on v té době jakoby vlastně byl trošku na mě závislý, co se týká vztahu, jo. Že jsme neměli vyřešený ani jeden vlastně svůj, kdo jsme a nějaký to postavení jako v tom, kdy já jsem Marie a jsem samostatná prostě šťastná bytost. Já jsem Pavel, jsem samostatná šťastná bytost. Ne, my jsme to měli, já jsem Marie, já jsem Pavel a dohromady jsme šťastní. A jinak samostatně to neumíme v té době. Takže i když to se mnou bylo blbý, tak jsem tam pořád byla nějaká jistota pro něj. Takže on to chtěl jako vydržet. A to můžu říct, protože jsme si to říkali. To není něco, že bych se jako vymyslela. Já si říkám, že on na mě byl závislý. To bylo asi tím. Ne, my jsme si fakt říkali navzájem tyhle ty jako pocity, takže tohle je jeho interpretace toho, co se dělo. Že vlastně on si nedovedl představit, že by jako v tuhle chvíli jako šel jinam. Ale obrovsky nás to oba posílilo v tom. Oba. No. Už zase jde.
Doufáme, že ne. Možná ví, proč jde, protože vy jste nám to hezky řekla za sebe, ale mě by to zase zajímalo jako za něj. Protože my takový chlapy nemáme kolem sebe. Ale Pavel není v programu. Jak se mu to stalo, že to jako chtěl vydržet, nebo že vás měl tak rád, že to vydržel? Ježiš, tak se na mě podívejte, ne? Maruško, já vás teď žeru. Ale když jste byla pozvracená, to byla jiná situace. A toho neviděl. On toho nebyl. A já myslím, že jste přišla domů a že... Ne, já byla nějakých 200 kiláků od domu. Já jsem byla jinde, no, u svýho domu. Když budete tu naději, kde potkat takovýho chlapa? Prosím vás, já jsem si odvedla od jeho maminky. A prvních, my jsme spolu 18 let, tak prvních minimálně 10 let vztahu nebyly takhle růžový. No a to my máme hodně blbý, protože maminky těch, co jsme si odvedli, jsou už dávno mrtvé. To možná není tak úplně blbý. Všechno má svoje pro a proti. Pavle, začínám chápat, proč jsi se nechtěl ukazovat. Přátelé, nějaká otázka a pak já poprosím o další píseň. Ano? Tak, když jsme si začali, tak já bych jenom poprosil, jestli je nějaký typ, ono asi nejde nic říct vůbec univerzálního, ale když člověka ten osud kopne do toho, že narazí na nějakou osobu, která má tu panickou ataku nebo něco prostě takového, ne až tak hrozný, ale přece jenom si tam ten náběh, co by člověk mohl udělat? Říkám mohl, protože asi univerzální nic samozřejmě není, že jo? Já odpovím na to, co pomáhalo mně, protože já nejsem psycholog nebo psychiatr, od toho jsou tady jiní, že? Ale mně pomáhalo to, když tam ten člověk prostě byl, nelitoval mě, ale soucítil se mnou, jo? Objal mě, když jsem to potřebovala, tak mě objal. Byla to taková velmi tenká hranice, protože jak já mám, jak tady Igor lehce podotknul, ten humor černý, jo, já se za něj občas schovávám a dřív jsem se za něj schovávala hodně. A pro ty lidi bylo těžký v té době poznat, jestli si vůbec jako dělám, jako jestli to myslím vážně, nebo jestli dělám prdel, jo, že se jako bojím. Takže pak za mnou přišel kamarád a říká, jak to teda máš? Co je pravda? A vlastně se zeptal, nebál se mě zeptat, ale myslel to vážně. Víš, nebyla to sranda, jako z jeho strany. A ten soucit a ten zájem, protože to všechno vlastně celý bylo volání o pozornost, nic jiného. Já jsem tady, malá Maruška, všimněte si mě někdo, prosím vás, já jsem tady. A když to nešlo normálně, když jsem si ji nevšímala já sama, tak ona to teda jako vygradovala a poslala to jako mezi další, jako aby si všímali ty ostatní. No, takže ta pozornost, dát tomu člověku tu pozornost se soucitem a ne lítostí, jak mě začal litovat, to jsem hrozně nasraná. Jo. A to na to fakt bacha, protože, nebo za sebe o tom mluvím, protože ta lítost už je moc. Takže se ani trošku jakoby otevřít tomu, že ten člověk si když tak jakoby řekne, jako co vlastně jakoby potom chce zrovna v té dané situaci. Jo. On si o to řekne sám. Krásná otázka je, co pro tebe můžu udělat. Jsem tady, co pro tebe můžu udělat. A já jsem řekla třeba, můžeš mě si mě jenom obejmout. To bylo celý. Jenom aby tam někdo byl a já jsem se mohla vyplakat. Jo? Já jsem nechtěla vůbec nic rozebírat. A nikdy jsem naopak potřebovala ujistit, všechno je v pořádku, Maruško. Jsi v bezpečí, jsi v pořádku, je to dobrý. A taky jsem si o to řekla, bude to dobrý, veď. Když náš syn, že ten tam teď hraje Fortnite v předsálí, tak když se narodil, tak asi v 10 dnech měl 40 horečky. Jo? Já jsem s ním byla v nemocnici a chytla nás tam taková doktorka, která byla ale, se jako jak se tomu říká, v atestaci, se učila se starat o ty miminečka. A teď já měla zase ty ataky. Ono mi to umře, to moje dítě. Tak jsem se ptala té paní doktorky, jo, paní doktorko přežije. A ona vždycky, on je takový pěkný. To mi nepomohlo. Jo? A já chápu, že ona mi asi v tu dobu nemohla říct, že přežije, protože to sama nevěděla. Ale kdyby mi řekla, maminko, já vám rozumím, že se bojíte,
uděláme všechno pro to, aby přežil. Jo, tak to. Martínek, prosím vás, přežil. Jo. A nepřišlo se na to, co mu bylo, což je taky zajímavý. Ale já tohle měla i s první dcerou. A myslím, že to bylo jenom proto, to jsem se teda odbočila, jo, ale to je takový vtipný, že i s mojí první dcerou jsem byla 10 dní v nemocnici po tom, co jsme přišli domů. My jsme vždycky byli v porodnici, pak jsme přišli domů a pak jsem šla do nemocnice. První dcera kakala špenát, druhý syn měl prostě 40. Mně přišlo, že jsem se vždycky potřebovala s nima ještě dospojit s těma dětma a být tam s nima sama. No ale když se vrátím k tvojí otázce, já teda tykám, už to nevím, tak prostě projevit účast se soucitem, ale nelitovat a nezesměšňovat v tu chvíli prostě. Otevřít pole pro to, jsem tady pro tebe a můžu ti pomoct. A ten člověk si většinou řekne sám. Já jsem si vždycky řekla, nevím, jak to mají ostatní, tak. Mám tady ještě jednu píseň pro pány. Jmenuje se Na vodítku. My jsme to trošku odlehčili. Jak by ti bylo na vodítku, kdyby si musel dělat to, co chtějí ostatní, jak by ti bylo na vodítku. Prosím tě, ona došla elektrika v té kameře. Ne. Ne, dobrý. Kdyby si musel chodit tam, kam oni chtějí, na vodítku, když to, co ty chceš, vůbec neplatí, jak by ti bylo na vodítku. Kdybys následovat svýho pána jenom směl, sedni a lehni a tady mi počkej, hezky pěkně u nohy, no to je pašák, nesmíš a musíš a hlavně vem místo, k tomu hovnu nečuchej, pojď, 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 pěkně si tě zpracuju, milý. Já se mluvám, já jsem zastavila, protože já jsem řekla, že je pro pány, ale ona není pro pány. Já jenom nechci, aby ty páni tu píseň teď poslouchali s tím, že je pro pány. Jo. To je píseň, která byla napsaná v době covidové a byla na tu dobu, která se nám děla. Já jsem se nechala umíst, jakože to bude vtipný, ale pak já se vždycky rozlínu po těch pánech a oni se děděli. Tak já bych si přála, abyste si pánové tu píseň užili jako... Není psaná pro pány. Pavle, že to takhle nemáme doma. No. Já začnu tou první slokou, jo. Sedni a lehni a tady mi počkej, hezky pěkně u nohy, no to je pašák, nesmíš a musíš a hlavně ve místo, k tomu hovnu nečuchej, pojď, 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 pěkně si tě zpracuju, milý pejsku, aby si mě poslouchal na slovo, že ti voní tu ta fenka fakt smůla, seš přivázaný ke šňůře a hotovo, jak by ti bylo na vodítku. Kdyby si musel dělat to, co chtějí ostatní, jak by ti bylo na vodítku. Kdyby si musel chodit tam, kam oni chtějí, na vodítku. Když to, co ty chceš, vůbec neplatí, jak by ti bylo na vodítku. Kdybys následovat svýho pána jenom směl, granulky je dvakrát denně, večer a ráno, máš mezi tím hlad, fakt smůla, kámo, ty chceš jít tudy, ale ne, půjdeš tady, pěkně přines a portek, pojď, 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 neštěkej a nekňuč, to hodný písy nedělaj, čekaj pěkně na místě na povel pána, že potřebuješ vyčůrat, on má čarovnou moc, řekne, vydržíš to do rána a dobrou noc, jak by ti bylo na vodítku. Kdyby si musel dělat to, co chtějí ostatní, jak by ti bylo na vodítku. Kdyby si musel chodit tam, kam oni chtějí, na vodítku. Když to, co ty chceš, vůbec neplatí, jak by ti bylo na vodítku. Kdybys následovat svýho pána jenom směl. Jak by ti bylo na vodítku, kdyby si musel dělat to, co chtějí ostatní, jak by ti bylo na vodítku, kdyby si musel chodit tam, kam oni chtějí, na vodítku. Když to, co ty chceš, vůbec neplatí, jak by ti bylo na vodítku, kdybys následovat svýho pána jenom směl. Ahoj!
ještě? Já bych dal ještě jednu, pak pomaličku. Jakože už končíme. Ne, ještě. Otázky, připravte si. Je to živé, je to v procesu. Takovou dálku jsme se... Já vím, ty jsi říkal, že to bude na chvilku, už teď se ví, Olinka. Vidí na všechno se. Když svítí souhvězdí žen, běž ven, když svítí souhvězdí žen, běž ven, podívej se na oblohu a následuj ten svět, pohlédni do svého srdce. A následuj ten cit. Je krásné být ženou, tak dělej, co cítíš, a následuj vedení, vrať se k sobě zpět. Chceš tančit, tak tanči, chceš křičet, tak křič, chceš zpívat, tak zpívej, a hopej, my hlasem svět. Na, na, na. Chceš tančit, tak tanči, chceš křičet, tak křič, chceš zpívat, tak zpívej, a hobej, my hlasem svět, máš právo být ženou, tak dělej, co cítíš, a následuj vedení, vrať se k sobě zpět. Na, na. Když svítí souhvězdí žen, běž ven, běž ven. Maruško, a někdo na tebe má teď otázku? Nevím. Igore, to jsi mě překvapil teda. Vyzval mě k souboji skoro. Možná taky ne, souboji ne. Ne, určitě ne. Jsem zaskočená, Maruško, tak já si to promyslím. Ráda se na něco zeptám. Ta byla pěkná, děkuju. To jsem taky nečekala. Petře, vítej tady mezi náma. Petr Velechovský dojel, děkujeme. Miláne, my ti tady fušujeme do oboru. Napadá ti jakákoliv poznámka k tomu? Ne, to krásné. To bys ale mohl říct nahlas. Říkám, že je to krásný, že si to fakt užívám. Demokracie v praxi. Mám ti podat mikrofon, Petře. Prý demokracie v praxi. No přátelé, já mám pocit, že taková trest toho Marína příběhu a její rodiny jako tady je, ale pojďme ještě. Já teď jsem se tady ocitl v nezávidění hodné situaci toho, kdo chce ukončit Marušku, tak to mi není. Takže naopak... Klidně to udělej, teď jako můj čas tady byl odměřen. No ale my jsme později začali. No to je pravda. Dřív skončíme. Já to mám těžký, protože já vás miluju všechny, kteří přednášíte, jo, kteří povídáte, takže... A tak možná, kdybys takhle kolem toho teď dlouho už nepovídal, tak jsme mohli ještě něco zajímavého říct. To já právě čekám, až poslouchám ty otázky mezi tím. Ty jsi nikoho žádný otázce nevyzval. Se nenechal. Já už jsem zvyklý. Už jsme po třetí, viď, takhle. Ano. Ne, naposledy. Na příště se role obrátí, to bude taky vtipný. No, vážím si tvé upřímnosti. Já to, ne, že se role obrátí, ale tak já ty stavy taky znám, když jsem se probudil, probral někde, tak říkajíc, na plech. A
Vyprávil jsem to tam nebo ne s těma policajtama, jak, jo, jo. Jak jsem opilej v roce 92, se opil, ještě, ku podivu, ještě i s Magorem Jirousem a pak jsem si sedl do auta, velmi opilej a přišlo na mě takové zoufalství, to bylo na Vinohradech nad ránem, že jsem si pěstí vypil čelnízkou u auta a rozhodl jsem se, že ráno letím do Nepálu a stanu se už konečným finálním buddhistou. A pozoroval mě vrátný z nemocnice na Žižkově. A ten vrátný zavolal hlídku policistů. A oni přijeli a říkali, co vám je, pane? Já jsem říkal, nic, mě se jenom udělalo strašně smutno. Ale já to vyřeším ráno, letím do Nepálu. A oni se dívali na to vymlácený sklo. Je to rok 92, policisté ještě byli hodní. Oni měli ještě, jako, oni chtěli být ta nová demokratická policie, tak i na takové exoty ještě byli relativně vstřícní. A oni říkali tak velmi jemně, podívejte, pane řidiči, tamhle nedaleko je RIAPS, jak jednotka rychlé intenzivní psychiatrické pomoci. My bychom vás tam převezli. A já jsem říkal, podívejte se, je to zbytečný. Měl strašně smutný. A oni říkali, a tak to pro nás udělejte, nechte tady to auto, my vás tam převezeme. A říká, ale říkám vám, že to nemá cenu. A tak jsem nasel, přijeli jsme asi 300 metrů, zazvonilo se, rozespala psychiatrička, takhle se podívala, tři uniformovaný, jeden v civilu, ke rozespalé řekl pokejl, říká, pojďte dál. A říkala, tak co se děje, co se stalo? A já říkám, paní doktorko, tady chlapcům se udělalo strašně smutno. A on se takhle jako na něj okučila a říkala, tak povídejte. A já se říkal těm policajtům, tak má to smysl. A oni řekli, nemá to smysl. Vzali mě. Dneska závěr příběhu se jeví neuvěřitelný, ale byl to rok 92, doba neomezených možností. Oni mě dovezli mlčky k tomu autu a řekli neuvěřitelnou větu, pane řidiči, nejezděte dřív, dokud nezmizíme tamhle za tím rohem. Nikdy jsme se neviděli. A já jsem po tomhle zážitku na 8 let se nenapil alkoholu. Já jsem si představil stavidlo takové, jakoby, jako je na Vltavě, na řece, prostě zdymadlo se pustí a pak jsem si ještě představil, že alkohol je kolomas. Protože vždycky, když jako takzvaně chcete pít nebo nepít, tak řešíte, jestli teď ano, případně kolik. Ale když si představíte, že to je kolomas, tak nikdy neřešíte, jestli si dáte trochu kolomazy, nebo víc kolomazy, nebo jestli teď si dáte kolomas, nebo až zítra, až jako na výletě. Prostě kolomas se nepije. A já jsem 8 let se nenapil alkoholu, až pak byla první Brazílie, první Amazonie, kde jsem se domníval, že jsem už tak od všeho osvobozený, že jsem si po návratu dal rituálně kapičku mého milovaného portského. A řekl jsem si, že když se poprvé v životě opiju znovu, takže toho nechám. No a od té doby samozřejmě jsem se už opil, ale je to jedna z mých malých dílčích radostí. Mám rád plzeňské pivo. Občas si ho dávám, miluji ho po práci na zahradě, ale jsem takovej zvláštní možná konzument v tom, že já vůbec alkohol neomlouvám. Já ho občas rád piju, ale vnímám ho jako neuvěřitelné nebezpečí. Vůbec to neomlouvám, vůbec to jako neomilostňuji a naopak říkám, zničilo to mnohem lepší, než jsem já. Tak co myslíte? Má to cenu? Maruško, tak to mě jenom tak jako, když jsi říkala, že tak to jsem jenom tak si vzpomněl na mojí... Jak to dopadlo s Nepálem? Já jsem se do Nepálu dostal, ale až později. Ne, ráno, to jsem byl rád, že jsem v posteli. A zasklíval jsem.
ale my jsme se pak dostali s Milanem Celápkem. S Milanem Celápkem jsme točili skutečný svět a bylo to fantastický. Tož tak. Tak k Marušce ještě k příběhu. Je tam moc, ano, nahlas, prosím. Ano. Díky za inspiraci za Nepál, tak tam jednou vyrazím. A chtěl jsem se zeptat, dneska máme dobu hojnosti, že máme ani spoustu prostě inspirací, jak upadnout do té deprese, že jo? Spoustu různých důvodů, tak jako, co ti třeba udělá takovou nějakou radost, když prostě přijde zase nějaká ta super zpráva, že se zase na co děje, tak co ti udělá takovou tu radost, že prostě se vykopne z nějaký ty koleje takový toho, té zprávy a dostaneš se prostě někam jako do svýho nitra, do svý nálady. Tak já to hlavně nečtu. My nemáme televizi, internety máme, tak jako ten máme, já přes ní pracuju. Ale když přijdou tyhle zprávy, teď jich bylo opravdu hodně, že jo, tak já používám mindfulness. Umění bytí v přítomném okamžiku, tady a teď. A praxe. Mám k tomu takové svoje kartičky, všímavky, mě mám je tady, kdyby někdo chtěl. A skrze tuhle tu všímavost jsem se naučila vlastně furt se vracet do těla a furt se vracet do toho přítomného okamžiku. Jo? A já si vždycky prostě jenom zvědomím, že teď a tady je mi dobře, teď a tady jsem zdravá, teď a tady prostě něco, víš, cokoliv, dejchám. Můžu se nadechnout, můžu vydechnout prostě. Mám kolem sebe sluníčko, děti, rodinu, jsem v domě, jsem před domem, jsem nad domem, pod domem, to je jedno. Jo. A co mi pomáhá ještě, ačkoliv se do minulosti moc nevracím, tak tohle, když už přijde nějaká právě zase nějaká rakovinka, že oni chodí furt, to není tak, že by jako přestali chodit, tak si jenom zvědomit, kolik už jsem jich přežila. A že vždycky to bylo dobře, že to vždycky dobře dopadlo. Jenom to jsou takové jenom moje pomůcky. Ale primárně mi pomáhá dech, studená voda a zvědomování, zpřítomňování se do tady a teď pomocí praxí mindfulness, který jako učím. No. A ty mi hodně pomohly. A ty vlastně obsahují, moje písně často obsahují praxe mindfulness. Ty tam jsou. V tom jsou tak obsažený, tak jako skrytě. Igor odešel, takže já vám zaspívám poslední píseň a budu taky, jo. Prosím vás, jestli se třeba stalo čistě náhodou, já vím, jako stát se to může, že mě ještě nemáte třeba lajknout na YouTube, jo? Tak to nevadí. Prosím vás, můžete, jo? Tak vidíte to, vy jste rychlejší než já. Jmenuji se ta Marie Telšerová s měkkým, krátkým i šťastná Lenoška, si říkám děkuji za nápovědu. Jste to už nastudovali, holky, tady. Igor se vrátil. Igor, já už končím. Já jsem to ukončila za tebe. Už máte koncerty v Bratislavě. Ano, v Bratislavě. Takže já vám zaspívám píseň Na cestu. Těma našima životama. Doba toho života nám dali slepou mapu. A tak není divu, že na svý cestě tápu. Vydáme se na túru a nevíme kam jdem. Někdy s hrůzou ve tváři a někdy s úsměvem. Vydáme se na túru a nevíme kam jdem. Někdy s hrůzou ve tváři a někdy s úsměvem. A tak krok za krokem životem jdem. Do cíle se stejně všichni dostanem. Krok za krokem životem jdem. Pojď si cestu užít s úsměvem. La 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 la. Laj, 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 tak zmateně běháme se slepou mapou po lese, a šéf závodu života
potutelně směje se. To je sranda, přátelé, jak s proudem potu na čele. Lítaj lesem tam a sem s rozbitým kompasem. To je sranda, přátelé, jak s proudem potu na čele. Lítaj lesem tam a sem s rozbitým kompasem. A tak krok za krokem životem dem, dem, dem. Do cíle se stejně všichni dostanem. Krok za krokem životem dem, dem, dem. Pojď si cestu užít s úsměvem. La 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 la. Tak zmateně běháme. Už si chtěla tleskat, viď? Se slepou mapou po lese. A to už bylo. Co si takhle odpočinout? Na placatým kameni. Podívat se do nebe a počkat si na znamení, že nemá cenu životem se hnát, hnát, hnát. Tak roztrhej tu mapu a začni si užívat. Nemá cenu životem se hnát, hnát, hnát. Tak roztrhej tu mapu a začni si užívat. A pojďte se mnou. A tak krok za krokem životem dem, dem, dem. Myslíme se stejně všichni dostanem. Krok za krokem životem dem, dem, dem. Ten... Přátelé, přátelé, kdo umí už, děkuju moc. No, prosím. Ty jsi to tady krásně rozjel. Byli jsme po obědě a bavili jsme se s Olgou a s Milanem a říkali, no ale teď je to tady takový hodně jemný, duchovní po Ernestince, tak nevadí třeba, když trošku přitvrdíme. Já jsem říkala, buďte v klidu, mezi tím ještě bude Maruška. Takže všechno je v pořádku, srdcičko, můžete obejmout. Trošku smrdím. Já jsem se spotila, tak jestli ti to nevadí. Ne, to. Děkuju. Tvůj příběh a to, co umíš, je pro mě hodně inspirující. Váš příběh rodinej. Protože já jsem preventivně rodinu nezaložil. Protože patřím k těm, kteří tušili, jak by to dopadlo. Ale to je jiný příběh. To je moje rodina, moji rodiče, etc. Mě napadlo, že bych vám mohl nádherně tady jako naservírovat, že vy jste moje rodina. Jsi to věděla, víc, co řeknu. Přátelé, jo? Pojď, přesedni si, Igore. Vy chceš si o tom popovídat. Já se vám taky odkryju. Je tady Jana Frankopenová, Janičko, Jana Fedorčák. Jsem byl u Janičky na... Tak to, co to je to, co děláte s Bohunkou? Růž. Ale ty už máš... Ty jsi byl na návštěvě.
Já jsem byl na návštěvě. A tak jsme si trošičku jako rušovali a ze mě tam vyjeli tak neuvěřitelné věci proti mý mámě, že jsem normálně vůbec netušil, kolik tam mám naskládané těch ublížeností. Já jsem řval, proč jsi mě pořizovala, když jsi to neuměla. No, tak to jenom takhle naťuknu takový jedno velký téma. A hodně teď tady cítím toho anděla, hodně teď, a to teď, teď, no, vidím, že nejprve musím uklidnit Marii a pak dořeknu. Cítil jsem, přátelé, jak je tam, kolik je tam jako lásky ze zhora pro nás, kolik je tam pochopení pro všechny ty naše bolesti. Vidím tamhle Petrův zrák, u Petra Velechovského jsem byl taky na kořenech, kdysi už je to déle. Taky jsme řešili maminku, taky jsme řešili rodiče. Když jsem byl v pralese na Santo Daimí, tak tam byli různí lidé, jako a byl tam jeden takový zvláštní indián, ale takový kulatý, usměvavý Mexikánec, mexický, a on jako léčil. A on léčil, takže my mimo to Santo Daimí jsme šli k němu, a on třeba léčil tím, že nám dlaněma tlačil tak na bulvy, že jste mysleli, že umřete. To byl takový řev, bolest. Já jsem ho trošku považoval za podvodníka, že dělá bolest, aby si lidi mysleli, že léčí. A on mi máním na kloku chvilku říkal, no ty jsi byl zneužívaný, tebe zneužila máma. Já jsem říkal, cože? Protože jsem samozřejmě to vnímal v té primární rovině fyzické. Ne, můžete být zneužitý psychicky. Matka si ze mě udělala vlastně přesně, jo, protože ten otec tam nebyl, tak ona si ze mě dělala toho partnera. Mluvou, předčasnou dospělostí, jo, taky se jí to vymstilo, protože v pubertě jsem pak ukazoval, co je ve mně, že jo. Petře, tahle vzpomínka byla probuzena jediným pohledem na tebe. A na ten seminář silnej u tebe, Petr Velichovský, Modrá alfa, mnozí znáte, a kdo neznáte, tak poznáte. Děkuju, Petře. Respekt. Tož tak, no, tak ten život, to je jako mnoho studní, mnoho nádob a můžeme sahat do nekonečna a léčit. A můžeš mi teď ukončit, že bych odešla, pak si můžeš... Ne, ne. Děkuju. Maruško, velký poděkování a já jenom chci ještě znovu říct, že tady cítím i pro to, co ty si vyprávila, velkou podporu tady z té sféry ze zhora. Cítíš to někdy, tohle? Podle písní bych řekl, že jo. Já nevím, já se cítím, já jsem to říkala minule někde, že jsem odletěla do Santiaga bez pasu a občanského průkazu. A v té době jsem pochopila, že jsem pod ochranou non-stop, takže cítím podporu. Nevím, jestli ji cítím teď, ale je mi vedro. No, to bude ono. No. Marie, děkujeme. Já děkuji. Přátelé, Maruška tady má CDčka, teď vy odjíždíte i hned? Chvilku budete. Pětiminutová pauza, technická, my si připravíme tady židle a bude další velká věc, ne věc, další velké povídání a myslím si, že to nádherně na sebe bude navazovat. Znovu říkám, CDčka jsou skvělá a Maruška tady u nich bude, anebo možná si je Marie vezme tamhle dozadu a tam to bude lepší. Takže díky a za chvilinku budeme pokračovat.